Naše televize podporuje zajímavé projekty a nezapomíná hlavně na děti. Stali jsme se tak mediálními partnery vánočního turnaje judoklubu městské policie v Ostravě. Je to z 5 oddílů, je to oddíl Bohumín, judoklub Bohumín, judoklub Český Těšín, judoklub první je Cebaník Ostrava a judoklub městské policie Hlubinská a základní škola Komenského. Vánoční turnaj s pořadovým číslem 2 se letos konal v tělocvičně základní školy Komenského v Ostravě Porubě. Na tatami se tak utkalo 70 malých sportovců, celkově ve 24 váhových kategoriích. Pomáhat s organizací a také jako jeden z rozhodčích zápasů přišel i letošní mistr České republiky v kategorii muži do 90 kg a jeden z borců judoklubu městské policie Ostrava Lukáš Drak, který pochází z Lutkeřovic. Oba ty ročníky mají velkou úroveň, bych řekl, jak připravené, tak to obsazeností, co tady je. Já vlastně tady pomáhám, jak by zajistit to prostředí a všechno klapne a taky jsem rozhodčí. Tady že vlastně se střídáme. Po těch 15 letech se to pořádně zvyročila ta práce, kterou jsme s trenérem panem Prelem do toho dali. Vlastně jsem to obhájil, jsem po druhé a musím říct, že ta obhaja byla mnohem těžší než ten první titul a jak říkám, je to prostě důsledek té naší dobré práce. Musím říct, že to stálo hodně velkého úsilí, bo kluka mám od 8 let a dneska vlastně vozí to ovoce. Je trojnásobným mistrem České republiky, juniorským a dvojnásobným seniorským, což potvrzuje už tu úroveň. Samozřejmě startoval na dvou mistrovstvích Evropy, kde se nám ještě nepodařilo prorazit medailové umístění. To bychom si hrozně oba dva přáli. No a já věřím, že do budoucna uděláme proto všechno, aby jsme proslavili nejen judoklub městské policie Ostrava a naše město Ostravu, ale i naši reprezentanci v České republice, hlavně Lukáš, ve své váze do 90 kg. Soutěžilo se v jednotlivcích a body za umístění se sčítaly pro klub. Vítěz získal putovní pohár a jednotlivci vyhráli medaile, diplomy a věcnou cenu. Se nám vlastně ta soutěž dobře daří a má dobrý průběh, ale samozřejmě v prostorech naší sportovní tělocvičny není tak možno dělat takový velký turnaj. Věřím, že ani budou doby, kdy budeme dělat jako judoklub městské policie tyto soutěže ve velkých halách a pozveme daleko více oddílů naše České republiky nebo Moravské. Slezského regionu.